jsem Maky a vítám dneska se u naší společné série Ben Maky Craft s Vendou. Čus! A dnes jdem do endu. Jednoduše jdem do endu. Je to v podstatě, vlastně můžu to i vlastně takhle říct, je to počátek konce. Jo. V podstatě. Přesně tak. Musíme vám říct, že tohleto a potom následující díl u mě jsou poslední dva díly, které v podstatě budeme dělat z téhletý série, protože jsme si řekli, že bychom mohli dělat právě 35 dílů, protože už hodně dlouho se nám teďko právě stává to, že jak si už vaříme z vody, prostě, že nemáme jo, co dělat. Prostě. Už vaříme z vody, přesně tak. Je toho v tomto modpacku celkem málo, takže jsme tady se rozhodli. Je pozor, a tebe toxická určitě. Ne, je normální. Jo? To chcejku. A pak. Proč jsem v kyselně? Ne, takže jsme se rozhodli, že asi to bychom nebo to takhle... Nebo máš kyblík? Zakončili. Já se nemůžu dostat... No, já mám vodu. Normální. Tak to jenom zkus. Jo, je to normální. To je divný. Protože je jediný biom, jasně. No, fakt? Wow. Takže jenom, že ještě jednou rozhodli jsme se teda, že uděláme teda poslední dva díly o tom, že půjdeme teda do endu. První díl bude o tom, že budeme prohledávat end, protože jak už víte z nových těch updateů v Minecraftu je end udělaný úplně jinak, že tam máte různý end vesnice a podobně a já jsem teda osobně nikdy v životě teda v endu nebyl takhle v tom novém, takže já jsem na to hrozně zvědavej. Jo. A v dalším budeme teda bojovat s Ender Dragem. Dragonem. No, takhle, pokusíme se. Jo, takže jsme dokonce i takhle hezky vybavený. Udělali jsme si krásný nový zbroj. Maky, co takhle zničit? Třeba ty dveře? Ne, dobrý. Jsem to stejně nevedl. Udělali jsme si hezký nový armory. Jo. Jsme hezky zase v diamantovém a absolutně nevím, kam dál, Vando. No. Jako, já taky ne. Nejradši bych to někam prokopala, ale to nám moc nepomůže. To bude pěkně teda na prd, ale jako jestli se teda nečko nedostaneme někam. Počkej, tady ty dveře fakt jako prokopu, aspoň víme, kde jsme byli, kde jsme nebyli. Co takhle, kdyby jsme šli někam... Já nevím, jestli to bude to nějak... Bude to nějak platný, když půjdeme dolů? Já nevím. Pak ti nepomůžu. Docela pěkně na prd. No. V tom případě teda počkej, jako... Počkej, a co jsem? Co tam máš? Jo, zabíjej to. A jo, tam je nějaká cestička. Tady jsme ještě nebyli. Děkuju. Já jsem do tebe neflákla. Dobře. A jo? Vede to někam? Nevím. Prej ne. Ten creeper tam koukal jen na tebe. Tady asi nic nebude, podle mě. Pozor, creeper. Dobrý. Je. Yeah. Rubín. Tady mám taky rubín, ale tady teda taky nic není, no. Jo, tak to bude pěkně na prd, jako jak se máme dostat k tomu? No já nevím. Nechceš použít ještě oko? Kolik jich máš? 9. No. My jsme si lidi vykraftili oči a zbylo nám pouhých 9, jo? Měli jsme jich docela dost. Což bude teda docela problém teďko. Moc nám teďko už nechce používat, no. No tak mám se zkusit kouknout dolů. Jakože budeš kopat dolů. No. To ti moc nepomůže. Si myslím. Ale tady je to takový rozsáhlý, ale nikam jinam to nevede. Právě. A nebo jsme slepí. No, já nevím, je to divný, že prostě to tady takhle najednou chybí, víš jak to myslím. No já to chápu. No já už jsem u bedroku. Tak já nevím. Jsem se zase šla navštívit toho creepera. Jsem šla pozdravit. To je taky nic. Nevím, takový jako je to zvláštní, že to nikam nevede. Bych tady možná mohl zadělat, že jo? Ale jako nebylo by to špatný. Dobrý, zadělal jsem to, neboj. Ty mám nějaký cely. Nebo tady možná? Ne. Taky prdlajs. No lidi, dejte nám asi možná chvilku. My to budeme muset bohužel teďko najít. Jo.
Možná to chvilku bude trvat ještě. Hodně dlouho. Lidi, nechci nic říkat, ale mě to došlo až teď. Ale jelikož, když v podstatě si vezmu, že tady ten waypoint jsme dali tam přesně, kde jakoby končí ty oči, tak mě nedošlo, že to je pod tím. Přesně. Jednoduše, no. Takže Maki, máme tady ty malinkatý svině. Jo. Takže je musíme rychle zabít. To bude ještě docela podle mě náročný. Takže připrav se, vyzabij to a jdem rychle, jdem to zničit, jo? Dobrý. O, počkej. Dej tam tu vodu. Maki. Dej tam tam vodu, ať tam neumřem. Nechci neříkat, tam je potřeba víc očí. Jejda. Tak jdem ještě sbírat, no, dám tam, co mám. Ještě to tam dej ty dvě, no. Dej tam vodu. Dobře. Fajn. No, takže... A jdem ještě nahoru a prostě to půjdem najít. S tímhle jsme trošku nepočítali. Nevadí. Lidi, museli jsme se ještě relognout, protože tady byly trošku menší komplikace, nějak tady s něčím mě to tady nějak spadlo. Takže... Jo, konečně mám teda ty dvě oči. Super. Takže jdeme na to? Jo. Jsi připravená? Jo. Jedna. Je to tady. Fuj, jsem se řekla, že to nepůjde. Dobrý, jdeme na to, takže tři. Běž první. Jo, vlastně vás to musí vygenerovat. Ano, běž jo. První. Whoop. Já tady počkám, můžeš mi zatím popisovat, jak to tam vypadá. Protože nechci, aby se mi rozjel počítač. Ajaj. Co? Už se mi ukazuje Ender Dragon. Už tam můžu? Můžeš. Jakoby neukazuje se mi přímo, aha, ale vidíš, že tady někde je. Jo. Tak kopem. No asi bychom měli. Tak jo, dobrý lidi, zvládli jsem to do endu. Ale počkej, nebudem spíš kopat nad sebe? Jak tak koukám na té mapě? Já bych udělala schody nahoru, já nevím, proč jsi začal takhle kopat. Dobře. Ok, tak asi začneme teda kopat nahoru. Jo. Vendo, stále nechal, jak kopeš. Já myslím, že uděláme schody, takže půjdeme no, jako nahoru. No, dělám schody. Asi každý má představu o schodech. Každý má představu jenom, no. Ano. Tak. Jdem nahoru. Aj! OK. Dobře, my už tam máme východ. Ajajajajaj, počkej, protože... Počkat, já se musím najíst, já už mám půlku hápek. Tak vážně? Jo. Au. Dobře, máme tady, jo, žádnou tu Ender vesnici teda nevidím, ale co tady vidím, tak jsou tamhle nějaký nový věci, vidíš to? To chci. Takže hele, Maki, ještě po něm nepůjdem, jo? Diamanty. Ještě půjdem, po něm nepůjdem, nebo jo? Diamanty. No dobře, diamanty. Dobře, já tady vezmu, no, diamanty, když chceš. Ale to hustíš, tady máš takovýhle i... Už ho vidím. ...věci, tady lapis. Co je tady tohleto? Nevím. Maki, to je nějaký krystal. Počkej, tohle chci. Celestial Crystal se to jmenuje. Hustý. Hlavně mi nekoukej do očí, jo? Jo. A pak. Ej. No, pomoc! Jejde. Co to je, teď to je gold? Jo, to je gold orečko. Ne, úplně nesnaším, jak tam musíš se dostat, protože jí nesestřelíš. No, ale ono, no, to potom budeme bojovat, nebo ty už chceš bojovat teďko? A když ji vidím, tak tam jdu. Hmm, ok. Tak bojuj. I když koukám, Maki, to je možná, on je ten Ender Draky, on je nějaký vylepšený, on má ten plamen nějaký, ne? Jo, já nevím. No koukej, vedle mě máme takový plamen. Ale já mám dojem, že tohle je normální, jakože už to takhle udělali jako v normálně Minecraftu jednoduše. Aha. Ty jo. Nej, lidi, já nevím. Ne. Maki chce... Asi jsem mrtvá. Ne. To vážně? Ty jsi umřela teda, jo? Jo. Sakra. Jsem doma. Ne, já tam jdu za tebou. Dobře. Jdem se podívat teda, už nebudu tam, nebudu do něj to. Šít. Šít, ano, přesně tak. Maki si chtěla zabojovat, chápu. Sakra, teďka nevím, kudy mám jít. Maki?
No. Tak toho se ti bude líbit. Jsou tady včelky. Já nevím, kudy mám jít. Včelky maky. A já nevím, kudy mám jít. Tam prostě, jak se spamneš, tak běž dozadu. Já už mám. Super. Jsou tady včelky. Už tam jdu. Máš včelky sebou, nebo na včelky nářadí? Nemám. No. A už jsem tady. Sakra. Ale... Tak pak si je vezmu. No, pak si je vezmem, ale koukám, že tady máme teda ty end včelky, máš tady má end úly a podobně. No, já vím, že tady mají bejt. A jo, už je vidím. Hustý. Viď? Ale to jako teda nemůžeme s nima nic dělat, no. Takže, ok, naším a cílem... A všude je tady ta... No, pozor, do toho neles. Aha. To je ten jeho dech. Aha, tak už tam nelezu. Už mám zase jenom 3 srdíčka. Ježiští Kriste. Jo, tady je malinký Ender. Dobře. Hledáme tu vesnici, nebo vesnici, víš co mám myslet? Jo, jasný. Teď koukám, to byly nějaký ty krystaly, čuž na to. Jo, já si to občas to skopu. Celestial Crystal Shard, k čemu to je? Já nevím. Dávám na to R-ko nebo Účko, můžem si s tou udělat nějakou ambrozi. Já si myslím, že to bude něco, jako máš ten... Jako máš... Ha, nevím jméno. Prostě dělá to světlo. Glowstone. No, jako glowstone, přesně. Jo, mělo by to být něco v tom stylu, no. No, dělá to světlo. Já jsem si teda kouknul na mapu. No, já ji tady zrovna nemám. Jo, asi vidím, kam bychom jakože mohli jít. Jo. Pojď se mnou. Počkej, já nevím, kde seš. Jak nemám tu mapu, tak nevím, kde to je. Počkej, já jdu za tebou. Tady, vidíš mě? Jo. Tak, pojď za mnou. Tam běžím. V podstatě půjdeme na druhou stranu, tam by měly být teda nějaký ostrovy, jsem tak koukal. Ne, iron a tohle je gold, pustý. Jako, zatím jsem teda rád, že teda ty... Ježišmara, jde po mně ten enter... Je, já ti nepomůžu. Maky. Ne. Proč ne? Jenom jeden po tobě jde. Vypadá to na to. A on se furt portuje dement. Ne, dva jdou po mně. Jeden. Ten další nevím kde je. No, tak kam mám mít? Rovně teďko. Ne! Kde what? Seš? To co bylo? No. Mě to úplně odkoplo někam do řitě. Nevím, co to bylo, no. Tamhle před náma by měly být další ostrovy. Ale jde po tobě další. Ne. Oni mě nemají rádi. No, nemají. Já už to vidím. Vidíš, jsou tady takový jiný ostrůvky. Ale víš co, otec se. Vendo. Smažo, mám mal hápek. Dobrý. Já se potřebuju napít. Já taky. Koukej! Koukej! Co je? Ender... O! Jsem mrtvá. Já taky. On mě odhodil, hajzlát. Jo, a měl ty oči. Koukej, co mám. Jo, to jsem viděla. Ender Air Battle se to jmenuje. A to bylo jako, proč jsi to jako udělal? Proč jsi mi jako zničila lahvičku? To bylo omylem. Jasně, omylem. Já nechtěla vědět, co to dělá. Jsi mi jenom nechtěla dopřát moji lahvičku. A jo, prosím tě. Takže Maki, tam máme teda ty ostrovy, jenom nevím ano. Teda, jestli to tam teda opravdu něco bude nebo nebude, protože jim to teda vypadá, že tam teda jako nic není. No, ale... Koukej, tam nic není. A jako proč ale? A ty jsi říkal, že to tam bude. Já teda doufal, nebo já nevím, jak tady ty ostrovy fungujou. Tyhle ty vesnice podělaný. Nevím. Nevím, tamhle jsem umřela. Tak to je špatný, musíme to najít. Tak jo lidi, přišli jsme teda na to. Je to teda tím, že... Proč jsme to nemohli najít, je to kvůli tomu, že... Yeah. Ujdu očko po mně. Protože nejdřív musíme zabít teda draka, takže dneska budeme bohužel muset zabít draka a až příště se teda bohužel musíme kouknout na ty nový města. No, nový města. Ty vesnice endovský. Takže jsem na to celkem zvědavej. Takže jdeme na něj. Ok lidi, už máme rozbitý 2. A ty ještě jsou mrňavý za to. Zkusíme tam asi nedostřelím, tak možná vejš. To už byla trošku moc. Mám nahoře jednu. Viděla jsem. Další. Tak. Počkej, tamhle tu nahoru, ale to už asi netrefím. Blbý endermeni, boha, proč tady jsou? Bože. Já je nemám ráda. Já se jdu vystavět sem nahoře. No počkej, tamhle.
Každý, nevezme si každý jednu tu věž, která je zadělaná? Jo, já jsem k jedný šla předtím, ale on mě hned scházoval. Blbý chcípáci. Mě by zajímalo, co teďko jakože dělá, vidíš ho tam? Ne, já budu mrtvá. Já budu za chvilku tak, no, já už jsem mrtvej. Špatný tohleto. Mami. Mám tu jednu zavřenou. Já se tam rychle dostanu. Počkej, já mám vlastně perlu, díka, já se tam můžu hodit, debil. Jo, vidíš, to mě taky nenapadlo. Jsem mrtvá. Nevadí. Já tam, já jdu dělat teda tu zabedněnou. Schválně, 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 schválně. Pojď nahoru. Tak ne. Se jste netrafil? Trošku. Nevadí. Dobrý, jsem tam. Tak pojď. Ještě nespadnout. Prosím, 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 siž to. Yes, ale umřu, ale mám to zničený. Dobře. Kolik nám ještě jaký chybějí? Myslím, že jedna ta nejvyšší tam chybí. Ta úplně nejvíc nahoře. A to je? Tadle? Počkej, já se tam musím dostat. Hned ti povím. Ne, tady ještě, ještě tady je, z týhletý se léčí. Ale tam se nedostanu, to je moc vysoko. Tamhle, nemám ani jo. Bloky, abych se tam vystavila. Já mám ty dva, jo, mám dva staky, tak já jdu na jednu, tady na tu nejvyšší, nejbližší jdu. Pokud to vyjde, teda aspoň v to doufám. Já si zatím tady nakopu to, bloky. Je, ok. Rozkrádám jim jejich, chtěla jsem říct most, myslím na, ostrov. Já myslím národní bohatství. Cože? Národní bohatství jsem se smyslel já. Ježiš, no tak to asi nehrozí, si mám, myslím. Počkej, jo, ještě dvě nám chybějí, já jsem zničil teď jednu. Jakou? Na jedný tý vysoký, počkej, teď už schválně, tamhle, a poslední. A vidíš mě? Máme to! Jdem po něm. Aha, už. Jo, a já teď umřu. Já bych se ještě musela trefit. No, to bude teďko zajímavý. Já jsem si vzal i dokonce nějaký vylepšený ty šípy. Jo, oni tam jsou nějaký. Já jsem se chtěl potnout no, na tebe. Já bych se potřebovala trefit, že jo. O, mám jedno hápko. A nevidím ho. A, jsem mrtvá. To budeme jednoduše dělat takhle, no. Jakože, a, jsem mrtvá. Jo. OK. Bude to jednoduchý. Počkej, schválně. Kde je tam? Ale dobrý, jestli mu teďku budeme dávat už to, jestli mu budeme ubírat hápka, až to bude v pohodě. Jasný, jestli Dělo. Si to dal. No, počkej, schválně. On se teďko healuje. Tak ještě musí být ještě někde. What the fuck? On tam vždycky... Ale co to tady ještě jakože je? Když jsme všechno zničili, ne? On mě tady dal endermení! On mě odhodí vždycky. On se healuje tady ve prostřed, ale já nevím proč. No to já taky nevím. Tyhle už umřel. Tohle je fakt divný. Tohle ten vylepšený battle jsem fakt nečekal. Ty veď kolik jich jde po mně? Co jsem se teďko koukal na ty bikině, tak tam prostě jenom píšou, že jenom ty krystaly mu jde, jako by ho měli healovat. Ale já jsem zničil všechny, tak já nevím, proč by to... Proč to nejde? Já teďka zabijím ze spoda zase. Koukám. A je, že je zvláštní, že on se teďko nehýluje. Počkej, já ti jdu pomoct. No už jsem mrtvá. Trošku jako týmová práce. Já už jsem se sem dostal a taky ho killuju. On se fakt bugnul nějak? Ne, on se tam vždycky přistane. Jo a už zmiznul. Tak dobrý. Pomaličku, polehoučku musíme ubírat. Tak nic jiného nám nezbývá. Jo. A je zvláštní, že endermeni jdou přímo po tom drakovi teďko. Cože? Jo, oni běhají za ním. Což je jako dost divný. Kde jsou draci? Hele, už tam je, zase. Počkej, draci jsi řekla?
Teda Endermani. Já mám zase jedno srdíčko. Já mám furt stejný počet, díky bohu. Ale už má přes polovinu. Už to bude, skoro. Nebylo. Kousíček a máme ho hotovýho. Sakra, já jsem mu koukala do očí. Já mám taky jednoho tady Endermana, co jde po mně dobrý. Jdu, pomoc, jdu pomoc. Už skoro. Prosím. Dobrý. Co jsme to dostali? Nic jsme nedostali. Jo, něco jsem si dostal. Si nic nezasloužíme. XP. Pozor, je. Ups. Máš end, viď? Ups, jo. Dobře. Dobře. Tak Maki dohrála Minecraft. V podstatě, já nevím, poprvé? Ne. Já nevím. Ne, poprvé ne. Já po druhé. Ale co je dobrý, tak zjevil se tady ten portál. Tak v dalším díle se na to kouknem, no. Tady vidím přesně ten portál, do kterého teda můžeme konečně jít. No tak tam nechoď, podíváme spolu. A získal jsem nějaký epic shader grab. Tak to mi ukážeš taky v příštím díle. Dobře. Jo. Ok lidi, pro dnešek to bude vše. A v příštím díle se teda podíváme na tu vesnici a vlastně co jsme dostali z toho Endermana, teda Ender Dragona. A podíváme se na ty včely. Já jsem si už dělala hezky jakoby už do vesnice, ale prý jim chybějí kytky, ale přitom kytky tam jsou úplně všude, takže nevím. A takže se uvidíme u dalšího dílu, takže se mějte krásně a čus! Čus!